Ebi. No, ty jsi hodná holka. Takže ahoj, jsem Zbindia. Zbyněk na ruby. A dneska to je takový komentovaný video, spíš po dlouhé době. Dřív jsem to dělal na mém starém kanálu, než jsem o něj přišel. Jinak je to všechno čistě můj názor, co budu říkat. Nikomu nic jakoby nenutím, nevsugrovávám. A kdo si myslí, že melu hovna, tak ať to rovnou vypne. Takže jaký byl rok 2019? Co nám vzal? Co nám dal? Začneme od toho nejvyššího, to je prezident. Takže ten má hlavu pořád sklopenou a stále tam sedí jako prezident. Potom pan Babiš. Takže pan Babiš přidal důchodcům pár stovek a oni ho za to stále volí. Ale už si neuvědomují, že všechno se několikrát zdražilo, včetně energií a dalších věcí. Takže volte si dál Babiše. Potom smutná událost. Zemřel nám Karel Gott, milovaný zpěvák. Myslím, že to trápilo skoro celý národ, že odešel, včetně mě. Takže dál. Vrátil se nám arrogantní youtuber Mike je pán, který opět točí v Praze městskou policii a poukazuje na některé věci. Někdy je to přehnaný, si myslím, ale budiš. Potom to už jsou takový ty spodní příčky. Pavel Novotný, starosta Řeporí. Ostuda obrovská ve světě pro naší zemi, protože mele hovna. Takže každý si o tom myslíte asi svý. Jinak, kde jsme? Jsme na horách, hora svatého Šebestiána. A tady dřív byla bývalá vojenská raketová základna. Je škoda, že tady toho zbylo tak malinko, spíš takový jenom ruiny. Pár nějakých zdí nebo plotů. Jinak bych vám tady něco ukázal. Jinak jsem chtěl říct, že ten rok 2019 bych řekl, možná podle mýho, že byl takový spíš zbytečný. Nevím, hodně rychle utekl. Dost takových věcí se změnilo, zásadních. To už se jmenoval. Jinak, kdo se může vysrat, vychcat a pořádně najíst, tak ten to má dobrý. Ostatní lituju. Za mě to bylo tak, že já přišel o rodinu, o kanál a teď ještě půl na operaci s kýlou, takže to nechceš. Takže pro mě to stál ten rok za velký prdel. Prostě tak to je. Ale chtěl jsem říct, že zas tak v píči ten rok nebyl. Protože jsem nechcípl, takže taky něco pozitivního. Jinak zajímalo by mě, jaký byl rok 2019 pro vás. Byl bych rád, kdybyste to napsali do komentářů. Určitě bychom mohli pokecat. Je pravda, že já poslední dobu moc neodpovídám. Spíš, když je to dobrý komentář, tak dám like a srdíčko. Jo, protože je mezi vámi mnoho lidí, kteří píšou prostě perfektní komentáře. Co bude? Videa budou. Nevím, jestli mám takovou tu sílu jakoby točit jako dřív, ale já doufám, že ji v sobě najdu a navštívíme bezdomovce, samozřejmě mimo jiné. Budou i průzkumy. Pokud by někdo chtěl, tak na konci videa, úplně na konci, bude odkaz na transparentní účet,
kde můžete poslat třeba 20. A když se tam těch kaček sejde pár, tak já za to koupím deky a rozvozím to těm chudákům, aspoň některým, kteří to podle mého mínění budou nejvíc potřebovat. Takže to bude takový dobrý skutek. No a mějte se hezky a uvidíme se u dalších videí. Takže čau. Váš Zbindě. Pojď. Jdeme točit dál, pojď. Yeah.